Vítejte na utajované základně. Vítejte tam, kde normálně pitváme mimozemšťany. A občas nějaké ty počítače. S japonskými počítači Sharp řady X1 jsme se už seznámili. A viděli jsme, jak nahrávají hry. Neznámé nám nejsou ani počítače X1 Turbo. Ač se počítače neprodávaly mimo Japonsko, spousta her mluví normálně anglicky, například tato. Vyjmeme disketu pod manuálem a vložíme do počítače. Program se nahrává rovnou při zapnutí počítače. Už víme, která je to hra. Ovládá se normálně a mluví na nás anglicky. Podobnou hru s japonskými kartami jsme už viděli s podobnou grafikou, takže nás nepřekvapí, že na tohle vlastně zíráme v textovém režimu. Další hru netřeba představovat. Je známá a naprosto stylová. Dokonce se stylovou obálkou pro disketu. Připomeneme si nejdřív na jiné platformě, jak tato hra vypadá. Takže vezmeme dvojkové MSX-ko a vložíme disketu. Tohle už jsme taky viděli. Slyšeli jsme fantastickou hudbu přes OPLL neboli FM pak. Technotris. Radši Kalinku. A nebo trojku. Běžné zvuky jsou dány zbytečně na hlas. Tolik MSX a teď se podíváme na Sharp X1. Stejná hra. Nemusí nám být líto, že neuslyšíme tu úžasnou hudbu přes FM syntézu, protože my tady máme rozšiřující kartu s OPM. A hudbu si poslechneme. Věřili byste na 8barevný textový režim?
Věřili byste na neustále se zrychlující hudbu? Technotris. Je vidět, že barvy přes digitální RGB vypadají trochu jinak než přes RGB analogové. Poznáváte kalinku. A gameplay si zkusíme vyzkoušet s trojkou. Japonci milují hry s příběhem. A lepší než hry s příběhem už jsou jenom hry s příběhem a malými školačkami. Pořád ještě věříte na těch základních 8 barev? Japonci milují intra u her. Samozřejmě s obrázky a samozřejmě s těmi školačkami.
Japonci mají rádi hry s příběhem. Zvlášť, když je ta hra zakletá do takovéhle starodávné knihy, která kromě katalogu a objednávek registračních listů obsahuje další takovou starodávnou knihu s pevnými deskami, diskety samozřejmě naprosto japonsky stylové. Kdo se zajímá o japonská RPG, pro toho je tohle naprosto zásadní hra. Toto ovšem nebyla FM syntéza, ale zabudované AIčko. Hudbu zde slyšíte i na nerozšířených počítačích.